Ahoj, vážení diváci, vítejte u dnešního streamu. Dneska je Truckers MP pro veřejnost de facto, takže zatím jsme tady tři, pojíždíme v půl sedmi, v sedm, v půl sedmi tejkony sraz. V každém případě sraz je v Brně, takže můžete se přidat, kdo se kouká, kdo ne. Tak má smůlu, v každém případě jsme tady zatím tři, mám další čtyři místa potvrzené, takže tři, takže pět by nás mělo jet. Nebo vlastně čtyři až pět, uvidíme, kdo se přidá. V každém případě jdu přivítat. Ahoj mládeži, vítejte u dnešního streamu a u Ahoj. Dnešní jízdy. Čau, čau. Tak, málem jsem si zapomněl nastartovat ty promody. Tak, Dave, můžeš povídat. Nebo no, já už mám naloženou zakázku, jsem připravený. Jo, v klidu, jasný, já se připojím. Já jsem úplně zapomněl, jak říkám, pustím si start, teď na to tak koukám, říkám, ty vole, ty nemáš puštěný Eurotrucky, ty vole. No a tím vyšším promodům, já jsem vles na promody, šel na tu stránku, no. A teď jsem koukal a jak jsem tam asi dlouho nebyl, tak mě to odhlásilo, ne? No. No, tak jsem si říkal, no tak to je super, protože to, ne, co tam máš tu přezdívku nebo to... No. S tím heslem, to jsem samozřejmě si nepamatoval, že jo? No, to už se mi taky stalo jednou. Takže jsem si musel udělat nový heslo, jenomže jsem zapomněl, nebo nevěděl jsem o tom, že ty musíš mít, takže jsem se musel na promorek zaregistrovat nově. A to jsem nevěděl, že když se registruješ nově na promory, no. Tak tam musíš dát stejnou mailovou adresu, jako máš do Steamu. Jo, to jsem nevěděl. Jo. Mají to nějaký překukaný, co? No, takže jsem tam dal tu mailovou adresu, co mám ze Steamu. Musel jsem si udělat nový heslo, protože to jsem si nepamatoval. No a už mi to šlo krásně. Jo. No já jsem minule taky, jsem tam dlouho nebyl. Aj. To tam, au, to bolí. Oprava kamionu, já jsem si ho minule mi ho rozsekal někdo. Ale já jsem nevěděl, že když tam jakoby nepřijdeš delší dobu, že tě to jakoby odhlásí. Aha. Mi to vymazalo dokonce účet jeden. To tak, jako taky se mi to stalo, ale oni podle mě něco měnili, protože v jednu chvíli právě většinou, když mluví podmínky, tak oni to vyresetujou, jakoby musí se přihlásit znova, víš. Jo, takhle, takže oni mi to resetli, jasně. Mě totiž, já jsem si nezapal a teď říkám, jaký mám heslo, teď ho mám uložený, no a ono bylo špatně uložený to heslo, představ si to, takže já jsem si musel taky heslo obnovovat. Já si ještě tady kontrolu ten. Tak a jako říkám nový heslo, jaký si mám vymyslet, protože těch hesel, že jo, i v práci a tak, říkám, ty jo, to si ze mě dělej prdel normálně, ne? No, naštěstí to nějak vyšlo. Dobrý, tak tady mám všechno. No, já jsem to vyřešil s tím heslem tak, jednoduše, že jsem si tam obsal, že mám tady doma jeden jakoby hrnček, jakoby z jedné počítačové hry, nebudu jmenovat, tak jasný, z toho jsem si odpsal ten název, podělal jsem si z toho heslo. Jasný. Honzíku, já si ještě jedu natankovat teda. Já jdu taky. Počkej. Takže když si nespomenu, tak se podívám na hrneček a je to. Jasný. A já jsem se uložil, ale člověče, pamatuju si ho zatím. Zatím si ho pamatuju, já si ty hesla musím ukládat, protože... Tak jestli tam máš jakoby heslo, jedu do práce, tak je to jednoduchý. Že jo, ale já bych si tam měl jako dávat jako jezdím kamionem, nebo něco takovýho. Jo, co se jo, protože člověk si to potom nepamatuju. Jinak jsem koukal, že bychom měli jet v podstatě čtyři, tak uvidíme, ještě Martin nějak by se měl připojit. A já jsem to dával ještě na server Mika Transport a Luciano Show, tak uvidíme, jestli někdo přijde, když ne, jak pojedem ve třech, to je jakoby jedno. A Dave, jak ty to máš, budeš ti s náma třeba jezdit ty ATS Truckers MP taky, nebo jenom tyhle ty, co budeme mít? No jo, tak jako, když pojedete po SEF, tak si to ATSko taky jako s váma zajedu. Jasný, no je, hele, ono to je jako jeden týden budu jezdit ATSka, druhý ETSka, jo. Takže každý čtvrtek takhle od půl sedmý bude Truckers MP, no a jeden týden, takže když je tykon ETSka, příští týden budu ATSka. Jo, zase ve čtvrtek. Jo, jako standardizuju to, my v úterý budeme jezdit si jakoby svoje MPčko firemní.
A, jo, ten, a ten čtvrtek je pro veřejnost, přesně tak, no. Jo, jo. Jako já to MPčko nechci dělat i z toho důvodu, že nemám dedikovaný server, víš. A ono přece jenom, i když se zkoukal, že tak se to občas trhá, jo. Že to tahám přes hostovaný server z mýho počítače, jo. Ale v každém případě prostě jedno chci jakoby pro nás a jedno pro veřejnost. Jak uvidíme, jak se to rozběhne nebo ne, no tak jako. Tak, já si musím nastavit. Hele, a Dave, koukal se s náhodou, kudy tě to tahá? Netahá tě to přes Anglii nebo přes ten Hirtshals? No, já jsem na to ještě nekoukal, já se kouknu, vydrž. No, to nevadí, stejně povedu, ale jenom tak pro zajímavost. Tak, Honzíku, vydrž, já si to na to a skopíruješ to ode mě, jo? Já si to teďko naprogramuju. Takže job dispatcher, a kam jsme to měli? Brno, to je jasný, a Reykjavík jsem říkal, že jo? No. Takže Reykjavík, Island, a kam že to bylo? Do které firmy? Norsken. Norsken, děkuju, děkuju. Norsken, a to byly ty střešní světlíky, viď? No. Jo, jo. Takže mě to, koukám na popu, mě to táhne normálně přes Hamburg, Kolding, nebo ten, ten a na Hirtshals. Jo, takže v pohodě, takže to. Hirtshals a tam potom je to táhne tou spodní cestou jako by dole. Můžeš, Honzo, jo, no spodní cestou, tak jsem to chtěl. No, no, tak to máš to táhne, pěkně, no. To máš udělaný, máš to pěkně strakatý. O, to je náš firemní ten. Jasný, ten náš firemní, ne, máte hořkej. Já s tím jezdím furt, takže mi to... No, tak mě znáš, já si nekupuju vlastní návěsy, ne, takže... O, já jo, já jsem... Já na vím. A já se těším na ty, až přijdou ty... ten Kogel, tak to vyměním, abo se jezdí na tom Kogelu. Kegel, jo, ty používáš Tyrsan, koukám, no. Kegel, Kogel, ono je to jedno. No, jak jasný, to kopíruje? Jasný. Jak se to kopíruje, on za to nezná, víš, Dave. Prosím tebe, dáš, klikneš si na mě pravým tlačítkem. Ano. A dáš copy job, nebo něco takovýho. Jo. Tady stoupnu vedle Dave'a, se vyfotíme rovnou, ne? Jo, vidím. Mám. Tak, a prosím tebe, a jak ti to udělá, tak si tam hlavně zatrhni take job immediately. A ti to jakoby hned vygeneruje návěs. Tak já si popojím správně vedle toho. Jo, jasně. Jo, a ono ti to, a dej OK, nebo něco takového generate, a jo, ono ti to vygeneruje návěs. Jo, že mám to. Jo. Já tak. Právě teďko, co jsem byl včera na tom jednom Discordu, tak tam taky mají nastavenou kluci jako novinky z SCSka. A myslím, že když jsem byl na tom jeho streamu, tak to tam někdo dokonce psal do chatu, že v červenci, že by měla bejt ta elektrická Scania. Hele, to si myslím taky, že bude brzo, vzhledem k tomu, že jí takhle jako dali na ostro a že bude ve dvou verzích, že jo, že bude R-ková a S-ková. Že bude R-ková a S-ková a bude každou chvilku, jo. Stejně jako to bylo s Renaultem. A nebo pamatuješ, jakmile ukázali obrázek DAF XD na tom West Balkánu, tak do měsíce to vyšlo? No, mám na to pamatuju, no, na ten se taky No, no, tak si myslím, že to bude úplně stejný právě. Ale já jsem právě koukal na ty obrázky, jako jsem si říkal, když je to ta nová Scania, to jaký, jsem hledal mezi tím rozdíl, ne, říkám, když to zvenku vypadá úplně stejně. No, no. A přišel jsem na to, že tady, jak máš na těch Scanii, na té 216, jak máš to 730S třeba, jo? No. Tak na té nové Scanii bude napsáno 45 a lomeno S a nebo R. No jasně, to jsem právě koukal, ale to je poznat podle toho, jak tam mají to skutečný video vlastně z těch oficiálních obrázků ze Scanie, že jo? Jo, oni vlastně viděli jsem koukal na to video, že to začíná v tom
Jak je v těch 1.50, se to demo center, ta skáně. No, se tam včera byli, to jsme si tam zařádili. Ale jsem se musel smát, jak prostě, jak tam mají toho zvukaře, toho specialistu, tak jak byl nešťastný, že neslyší žádný zvuk motoru, že to musí být hrozně tichý, jako jo. Jo, no to musí být, jako oni, když nahrávají ty zvuky a teď vlastně nahráváš něco, co neslyšíš, to je dost těžký, no. No, on na to přijde, on je dobrý, ten zvukař, jako jo. Ale tak. Jako nahrávat něco, co neslyšíš, to je dost blbě, no. No, jasný. No, takže mám ještě chvilku čas kecat, protože teďko vyšla ještě jedna novinka, ještě máme 20 minut čas. Vyšla ještě jedna novinka, teďko vyšly nové fotky z Řecka, z jednoho města, nevím, který to bylo. Ale v každém případě, jo, a koukám, ty máš S-kovou, viď, Dave? To je S-ko, no, mají věci. Jo, a ty máš co? Ty máš ale R2009. No. Jo, ty máš starší typ, jasný, jo. Tak na vás koukám. No, tak jako se taky blíží milovými kroky to Řecko. A jsem teda zvědavý, kdy vydají i to Volvo. Když ještě na nás spoutu skány, akorát jsem četl, že to bude stejný způsob jako ježdění s tím Renaultem. Jo, jenom rychlýma zakázkama. No a to samý vlastně bude i ta nová Scania, ne? To bude taky v rychlých zakázkách jenom. No. Protože jsem si říkal, jako je to hezký, že vydají novou Scania, jo, což já jsem třeba v těch rychlých zakázkách se těším, já jich vyzkouším, jo. Ale říkám si, proč vydávají nový elektrický tahače, když nemají hotový doběcí stanice, to je nafíkané. No, tak oni to právě kle vydávají, že jo. Kam jedeš? Do servisu ještě. Jo. Tak potom přijeď a děláme fotku, jo. Jo. Takže jako, je hezký, že vydají tu Scanii, což já se jim těším, ale bez těch doběcích stanic. Je to nafíka, no. Jak to říkáš. Je, no. Akorát oni dokonce někde je snad nějaký mod, který vlastně jako ty dobíjecí stanice nějakým způsobem dělá, no. Jo, je na to mod, že ti to vytvoří ve ty dobíjecí stanice, no. No, jsem viděl, že se mod dá upravit tak, že to baterku zvětší, že nekonečno. Takže se nevybije. No, prakticky nikdy nemáš šanci vybít, takže jezdíš no. Jakoby na omezeně, no. No, abys lidi s tím mohli jezdit, no. No. A mohli jí vlastnit de facto, když si to dá jako mod. A to samý je u toho Renska, jo, to samý. Že tam můžeš dát tu nekonečnou baterku, můžeš s tím lítat na MPčku, jak divý, jo. No, rozumím. Takže to, no. Je to na to, myslím, že to je na workshopu tuto. Ta jasný, modifikace. Jasný. No. Teď nevím, abych nekecal, ale myslím, že to dělal nějaký Turek. Určitě, to jsou taky blázni, jaký do toho. Jo, to je nějaká modifikace od Turka, no. Jo, takže to jmén, to řecký město je Mytilene a vlastně ty obrázky, já to ještě přepnu teda na plochu, aby jsme se mohli kouknout. A to vyšlo jako úplná novinka právě, takže záběry z města Mytilene. A vypadá to jako dost dobře, jako chlapci jako jedou jako draci s těma novinkama, že to do nás šijou, přidávají i objekty, domečky, no vyhrajou si to, je to hodně detailní, takže to je fakt jako zajímavý. Takže tohle to jsou obrázky z Mytilene, z Řecka, kam zanedlouho budeme jezdit, no a můžete si dát případně rychlou zakázku do Řecka potom i novou Scanii nebo Renaultem na to, no ale říkám, on tam je zajímavý, že říká tu jednu věc, že de facto zatím neví, jaký to bude mít dojezd. A co bylo ještě zajímavé u té Scanie je, že říkal, že to má 3 motory. Aha. Který se nějak doplňují, takže tam bude nějaký elektromotor, potom tam bude motor určitě, který bude dělat to, že bude zase tu energii asi střádat zpátky určitým způsobem. Něco jako ve formulích při tom brždění a tak dále. No a právě říká
říkal jednu věc, že je to na fyzikárech, fyziká, ty vole, jak bych to česky to... fyzikářech, programátorech, jak to vymyslí, aby to fungovalo, vlastně to spojení těch motorů a to ježdění a zvuku. Jo, aby to vlastně, ta jízda byla autentická a zároveň ten kamion se choval tak jako ve skuteční jízdě, no. Jako bude to zajímavý, jako tahat se třema motorama jsem ještě fakt neviděl, tyjo. No, nedokážu si představit, jak to tam mají, protože to neukazovali tu technologii. Jedině bychom se museli někde vedle kouknout, jak tu technologie no. Scania je, no. Já si právě myslím, že oni tu ty jejich technologie nikdy neukážou, protože to mají fakt jenom pro sebe, jo. No, já si myslím taky a hlavně jde o ještě o další věc. Já zkusím napsat Martinovi. Tady je, ale nevidím ho tady ani. A ještě má teda pita... Jako já jinak nečekám, jo, v 7 vyjíždíme. A... Já se jenom kouknu, Martin... Kde je? Tak, jo, Martin nějak tady vůbec není. No já co jsem vyčet u té nový Scania, tak tady by měl mít elektrický motor dieselový, jestli tam ten třetí nebude hybrid. Jo, no to je právě to, že já si myslím, že je možná to jako tam trošku kombinujou, jo, to je zajímavý názor, jo. Že když nebudeš vlastně jako bych ti jedit s elektrikou, ať staneš upneš dieselák a jedeš na diesel. Což není je 100% ale elektrický potom, že jo, že to má trošku jinak. No není, to je pravda, no, to není, no. Ale nevadí, jako tak jako třeba nechtějí to mít úplně elektrický, aby tam prostě třeba měli další dojezdy, že jo? Jo, no ale pak zase jako když máš na boku toho kamionu napsáno 100% elektrik a půjdeš tam mít dieselový motor. No, tak nemusí být dieselový, on to může být i plynový, protože já jsem tady, nevím jestli jsi viděl to video z toho jednoho truck show, co teďkom bylo, jako představení, tak vlastně Iveco, nový S-Way, je dělaný na dvou nebo třech motorech. Jo, to jsem viděl a to video. A jeden motor je samozřejmě dieselovej, druhý je plynovej a třetí je na bio. Jako bio. Jo. Takže jako oni mají tři motory. No, oni mají na plyn. A představte si, že jsem se úplně náhodou koukal na nějaký, na Discovery jsou evropští kamionáci a právě, že jsem se... Úplně náhodou, protože to už je to, ale trefil jsem první díl, kde jel právě nějaký Ital s tímhletím kamionem, s tím SVM a měl ho právě na plyn. Aha. Ale, co jakoby je, tak samozřejmě musí vybírat trasu, protože ten dojezd je asi 500 km na ten plyn. Mm. Taky to není nic zvláštního, jo. No. Ale jako je to zajímavý, jako tahač na plyn, to jako... Jo, ale už to je to třeba představitelnější než na elektriku, protože samozřejmě auta na plyn jsou standardem, že jo. Když si to necháš předělat, není to problém. Je to vlastně dneska standardizovaný to ježdění na plyn, jo. No, taky není toho moc, že by to někdo no, není, no, protože zase je to drahý, že jo, si to předělat na plyn ty auta. Dneska je ten plyn samozřejmě se zdražil, dneska je to něco jiného. Někdo to měl kombinovaný. Jo, třeba kolega v práci, ten si koupil Toyota tu hybrid, že jo, zase. Jo. Ano, to auto potom nestrácí výkon, ne? Když to předělají na to plynu. Ne, nestrácí. A on, když potřebuje právě ten výkon, tak si to právě přepne do toho motoru. Tak. On si to umí přepnout sám, ta Toyota. Mm-hmm. A když jdeš po rovině, tak je v podstatě tichá, no. Mm. Nebo z kopce automaticky přepíná na plyn, no. Tak, já si zkontroluji ještě taky trasu. No jo, je to tak, jak jsme to chtěli. Jak to hodně vybíral. No jo, a tam sporem tě to vede, no, tam tu jdu. No, lepší, tak to je lepší. Stejně tu spodní mám radši, hele, Dave. No, není tam, neplácaj se tam v tom sněhu, no. Jo, a jako v těch zatáčkách, když potkáš nějaký Číňany, který do tebe jsou schopný vrazit, protože mají ping 200. No to jo, no.
Tak jako... Ale až tam potom nahoru dojedeme do toho Rey, Kavíku, nebo jak, jak se to čte, no, tak já si tam potom vezmu malou zakáčku a půjdu se podívat do toho Grónska nahoru. Ten jo? Kousek. Jo. A pak tam dojedu do toho Grónska, ale to spíš až zítra, tak si tam potom vezmu o tam tu zakázku a půjdu až dolů do Saudské Arábie. Jo, taky není špatný nápad. V každém případě budete chtít, kluci, přestávku, že bychom si dali v tom přístavu přestávku pětiminutovkou? Jo, to mi je jedno, to je na vás. Uvidíme. Jo, tak můžeme třeba si, jak, no, na kafe, na čůrání a na takhle. No, no jestli tam přelo, tak můžeme tam dát 5 minut, no. No, jasný, protože ono to ještě do toho Reykjaviku je skoro 1000, že jo. Nějaký ale... 900 kilometrů ještě. Dáme tomu 5 minut, ale víš, jak oni to nestihnou. Dáme jim 20. No, 10 minutek a vyráží. Víš, jaká je tam fronta. No, jasný. No, já se ještě kouknu na jednu věc s dovolením. Takhle Alt-Or. Ještě máme čas. Já se chci kouknu na klasy zkratky, protože mě se nezapíná jedna věc. Mně se nezapíná obrazovka s těma, já vím, že to bylo Alt X, kdysi, kolik je lidí na serveru, jak jsem si přeinstaloval nový tracky overlay. Aha, tak já to mám vyplý, no. Já taky, ale nevidím. Ale jinak to do chatu nějak, pokud si pamatuju. Ne, to je tracky overlay, ten měl Alt X a teď no, já to nevidím, to Alt X, oni to ani tady nemají. A obecné nastavení, jak se to jmenuje? Jak ono to bylo, tečka Y? Co? Začet tu člověk nějak napsat, víš? Ne, to vůbec s chatem nemá nic společného. No, nevím, jak to dělalo. Já si to potom kouknu, možná, že to teď tady Truckers MP funkce, povolit oznámení o dopravních nehodách, to. Jo, to mám, ale nevidím to tady ani to spustit. Jak to bylo? CTRL-O? Ne, Alt... nebo CTRL-X, nebo Alt-X to byl, že se pouštěl takový řádek s těma... zavřít či otevřít, no. Okno se servery, to bylo ono. Alt-S? Alt-S to je? Teďkon. Já bych si taky měl tady... dát Alt-S. Jo, už to vidím, oni to totiž změnili. EU SIM, EU to, kolik je tady? EU PM Promote, 733 hráčů. Takže oni to mají teďkon Alt-S. Jenom tak, už to vím. Tak já si ještě jdu odskočit rychle, než to... No a koukal jsem, že už vydali i fotky kolem toho Missouri, už začínají vydávat. Takže taky se zbláznili jako z vydávání těch DLCček pro ATSka. Jako... A dal si aj to vypnout, ta horní lišta nějak? A zapnout? A jak,
No, zase stejně, Alt-S, Alt, nebo jako, já nevím, co tam máš jako na horní liště. Jak si ji zapnul, tak bys ji měl i vypnout, právě svou zkratkou. Aha, já mám starou verzi, já Alt-X furt. No, tak to zase Alt-X vypneš. Jo. Alt-X zapneš, Alt-X vypneš. Jo. Akorát, že právě na tý... na té staré verzi to Alt-X, tam se zobrazoval čas, kdežto teď už v té nové verzi si ten čas můžeš dát do normální lišty, jo? Jo, já jsem to updateoval. Já jo, no, právě. Takže tak. A jak mají nastavený to... to grafiku tady tímto jak na Track MP. No, no, tam máš ten draft distance medium, mám nechat. Jo, já si to taky dám takhle, tady můžeš, ne, já to mám tady na high. Mhm. Akorát, že jako ještě můžeš Dynamic Shadow třeba vypnout, aby si... show other user drivers on the wraps, jo, drivers animation. Jo, additional. Jo, že můžeš vypnout dynamický stíny, že ty ti můžou pomoct to snížit, ale tady jo. By to nebyla mít taková zátěž, jo. Tak. Já si tady udělám fotky. Jedna fotka je. Máme 3 minutky a vyrážíme. David, ty jsi tady? Jo, tak pro. Jo, jo, jsem tu. Jo, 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 jo. Až za hulákem jedem, tak aby jsme jeli, víš? Tak aby měly být ty slevy vlastně, v 7 prosím? Hodin. Že v 7 hodin budou ty slevy. Jo, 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 tak to odjedeš a můžeš slevovat. No. Konečně si koupím hlavně ty náklady do Vitraku. Jo, jako DLCčka budou fakci, jo? Jo. To já bych taky měl koupit, protože mě v tom mě chybí ještě v ATSku ty na ty JCBčka, ty na ty bagry mi tam chybí. No, tam já mám už bagry. Ty bagry tam nemám. Hmm. Já jsem si právě koupil, jenom jsem do toho ATSka, že tady to jezdím víc, no. Akorát jsi to měl koupit rovnou do ATSek, protože jakhle ti to vyjde, každý z vás dráž, oni to... ve chvíli, kdy to prodávali, to si musíš počkat na slevy, protože to měli za 5 euro pro oba dva, víš. A tak jako, víš, je to boost. Jasný. Na to nestrpíme, viď. No. Ono, jestli to mám koupit za 5 euro, nebo fakt si za 2, nebo za 3, ono je to fuk. No, jasný, jasný, chápu. Ty dvě Ečka, ty už mě neubírou. Jako, oni jsou slaví, jsou, jako jsou slaví, ale nedají slaví zrovna na Eurotrack, ani na ATSko, no. No, tak oni to. Říkal hele, jsem, někdo se sem blíží, nevím, jestli jede s náma. A někdo tady do Brně přibyl. Aj, Marku. Jo, Marek nám přeje hezký konvoj z práce. Jo, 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 jo. Dobře, dobře. Lidu, jasný. A vítej. A hezkou práci, ať ti to rychle uteče. Ale vypadá, že jede k nám podle mapy. To by celkem mrzí, to nevím ve slavy, no. Tak to ATS si počká ještě, no. Jinak se mluví přes Xcode případně do vysílačky, že jo? Já to mám vypnutý, jo. Já to nech mám zapnutý, kdyby s náma někdo jel cizí. Ale vypadá, že jede s plechovkou za sebou, tak asi s náma vyloženě nejede.
Plechovku. No, já tomu říkám plechovku, když táhneš cisternu za sebou. 1859. Jo, ten jede jenom do servisu. A sraz. To bylo. No, pánové, nastartujte pomalu motory. Popřeju vám hezkou cestu. A můžeme vyrážet. Tak. Vyjíždíme, jo? Pánové. Jo. Já jedu jako poslední, jo? Jo. A půjdu za váma. Jasný. Tak hezkou cestu, kluci. Já doufám, že nás nenabourá žádný AIčko. A jaký asi, když jsme v TMPčku? No ty ostatní hráči jsou pro nás AIčka, ne? Jo, takhle. To. Připravte se odbočit vpravo. No hele, a pokud pojedeme městem, tak samozřejmě držím ty semafory, jo? Jo. Jako nevíš, tam budou samozřejmě hráči, aby jsme jako nezpůsobili kolizi, že jo? Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. No, nemusíme blbnout, že jo? Máme na to dost času. Kdyby, jak řekla ta v tom filmu Růžičková, máme, najeste se a jméno to celý dopoledne. Jo, přesně. Žerte, co můžete. Ale nemusíte pospíchat. Prej to nevíte, co nás čeká slavnostní oběd. To zase jo. Bude po tvoji z moře vytažený. Jako na Islandu, jo? No tak oni ty potvory z moře vytažení jsou všude, že jo, kde je moře. No jasný, akorát, že na Islandu asi chutnají trošku jinak, vzhledem k tomu, že jsou tam čerstvější, že jo. No to asi jo, no, tam už to není po záruce. No, tam už se... A nikdy ani nepospíchám jako dolů tady v zatáčkách, jo. Držte se vlevo. To je... Jdeme v pohodě, neužijíme ti, viď? Ty si dojedeš, když tak, viď? Jo, já si vás ještě dojedu. No, akorát to budeme mít, koukám, noční jízdu asi. No. O, tak když se potom přehodíme na Island, tak bude asi den potom. Uvidíme, no, tak jako to neřešíme, že jo, tady to zvládneme. Tak už jsem konečně rád, že už mám ten volant, ty už mi to no, a jaký máš pocity? Jo, tak já jsem ho dneska nainstaloval odpoledne, že jo? No. Musel jsem to ve hře, to, vy ty ovladače, tuto, tamto. No, zabralo mi to takovou půl hodinku, no. Jo. Ale pocit, když to držíš a jedeš, tak je suprové, jo? No, pocit je úplně parádní, to se řídí skoro samo. Jo, takže ty máš tu mozu? Pohory. No, já jsem nakonec koupil tu Mozu Racing za těch 510 euro. Jo. Mimochodem, teď jsi mi právě... A je tam vlastně, je tam základna, volant, pedály a řadička je k tomu. Jo. Takže, a ty jezdíš na řadičku? Ne, já řadičku jsem nikdy nepoužíval, že jo, takže to je v krabici. Jo. A můžeš si potom na to koupit takovej ten pro... Já nevím, jak se to říká, to takový ten krv. No. Jo, na to prodloužení, víš, takovou tu, jo, že to máš od sebe jako ideálno. Jo, rozumím. A stojí dalších 150 euro. Jo, a ty jsi mi akorát něco připomněl. A ty jsi mi připomněl jednu věc. Zrovna probíhá stream American Truck Simulator SCSko, teďkon oficiálně, a tam právě rozebíraj, nebo otvíraj, dělej, jak se tomu říká, to otevírání těch krabiček.
nebo toho zboží. No prostě tam představuju ten Modza Truck System, jo, nebo ten truck, jo. Truck volant od Mozy. Minule dělali teda ten Hory, Wheel, a teď dělají tu Mozu. Já jsem koukal včera, nebo když jsem se koukal na Alzu, a na Alze už ho mají před objednávkách. Taky jo. Ten no. Jak na tom spolupracovalo SCSko na tom Volantu. Na tom Hory. No, tak v Alze už ho mají před objednávkách taky. Za těch 14,5. Hele, ale to mě překvapuje, to je fakt slušná cena za to, co to umí, jo? Já si říkám, víš to, na to, jak je to velký volant, co k tomu všechno máš, jo? Tak jako za těch 14,5 si myslím, že to je úplně královská cena, jo? Za ten luxus, jo? Za druhý si myslím, že to je i slušně udělaný, že to zpracování bude dobrý. Že to prostě nebude žádný kus plastu a nazdar, jo? No, jasný. Já právě třeba... Ale jak říkám, vychází to až na konci roku, no, až prosím. No, tak do té doby mi může vydržet ten volant, potom uvidíme. V každém případě právě já mám třeba rád ten Thrustmaster, právě protože cítím, že je dělaný z plechu, jo, jakoby z hliníku, jo, vevnitř, nebo co to je. Jo, že když to zmáčkneš, tak to drží, jo. A je takový masiv, jo, já mám ty masivní rád, jo. Hele, můj první volant, který jsem si koupil, když jsem začal hrát ETSka, po 5 letech, co jsem hrál na klávesnici, tak jsem si koupil volant, úplně obyčejný plastový, asi za 12 stovek, ale vydržel mi 2 roky. A to byl plasták, to byl úplně celý z plastu, komplet, všechno z plastu, a vydržel mi 2 roky. Jo. O, tak to jako je dobrý, no. Taky jsem měl splat tu první volant za tisícovku asi, no. To bylo takové, on se otáčel iba do půlky. No, ale jak ti říkám, ten Boza, jo, ten racing, já vím, že to je převážně na závodní simulátory, jo, ale na ten kamion to taky funguje. No, jasný. Tak oni všechny ty menší jsou takový jako spíš na závody, že jo. A právě, že začali spíš dělat, že jo, s velkým volantem, to jsou ty 40, teď začali dělat. To je ten Hory, ten Moza Truck a ještě, jak jsem říkal, ten Aerosoft, že to udělal ten autobus, jo. Jako, ale co musím říct, co mě překvapilo, to jsem čuměl jako pero z gauče, že některý ty volanty mají třeba 1080, jo, otáčení, no. Jako. A ten, co má být ten Hory, a jo, momentík, no, lidi, říkám, ale mi asi odešla televize. Jak televize? Nevím, ale odešel mi asi grafika, protože mi přestal signál z toho. Takže nevidím, co si povídá lidi na tom. Tak paráda. Mám radost. Ale v obrazí běží, ne? No, na mým monitoru, ale jakoby druhá obrazovka mi neběží. Jo, takhle, takže ty nevidíš chat vlastně. No, můžeme na chvilku zastavit v Praze, jo? Chviličku zastavíme v Praze. Já se kouknu, jestli se to jenom to, protože televize běží, ale nejde mi signál jako toho. No a co jsem chtěl říct, takže ten volant, co vychází ve spolupráci s tím SCSkem, tak jsem koukal, že on má úhel otáčení 1800 stupňů. Ano, to jsem si taky šiml. Takže jako 1800, to je docela nářez, jo. Uha. Já nevím, kolik je 1800, jestli to otočíš 3x, 4x, jo. 4x podle mě, ne? To bude. Možná otočíš 5x. No. Sakra, to se hodí. To by jako zábava se natočit, kdyby někde toho a parkovat. Tak jestli mi odešla grafika. Jako jeden. Tak máš smolíka. Tak mám smolíka, no. Já to vemu tady rovnou do servisu, jo. To bude investice. Přepočítávám. No to... My se já nechci investici grafiku. Teďko, já jsem hrozně chudý ještě. Kdyby odešla grafika, tak to by nešlo ani Euro Truck potom, ne? Ne, tak jako že to, že vypadla to, já si dokouknu.
A to zjistil, když mám otevřenou tabulku, kde vidím hráče, tak mám 30 FPS chyba. Není to možný. A ano, mi to sjelo všechno sem, na první obrazovku, ještě chvilku vydržte. No zrovna teď, ty vole, se mi to stane, ne, ty vole. Nastavení obrazovky, já jsem si to hodil na druhý port, jestli to ne to. Ale mi to dělá furt, jako vysílá na dvě obrazovky, ale... Proč mi to to? Moment. Jako mě to tady ukazuje jako dvě obrazovky, ale... A, už to naběhlo. Ale hopno, mi to naběhlo, ale musel jsem to vzít z druhýho, tak dejte mi ještě minutku. Asi jsem přesunul zpátky. Já nevím, co se stalo, nějaký výpadek byl prostě. No tak. Tak, tady to nevadí, to mi zůstatikon tady můžeme jet, kluci. Už všechno jo. Vidím, jo, všechno běží. Sekundu. Jo. Tak se omlouvám, protože to jsem nečekal, takový podraz. To jsem nečekal, že to, ale já, je pravda, že mi to zahlásilo i... Že mi to zahlásilo, že jsou nový ovladače, ale ne, ale jako proč by mi to skočilo, no, možná to začíná blbnout prostě, no. Jo, dobré, já jsem si něco ověřoval. Dobrý, můžeme vyrazit, kluci? Jo. Dejve. Za mě. No, jedu za váma, jako poslední. Ne, že jako jestli můžem, víš, jsem se ptal. Jo, můžem. Jo. Jsem si ověřoval na webu ten Steam, ty slevy, protože mi to nesedělo. Už je nervózní klapec na peněženku. Tak je to na všechno. Musím si jenom vypnout, zapnout Steam, aby to načetlo. Ježiš, mně se teď ještě něco přeplulo jinýho, do prčic. Pardon, ještě zastavím, jo, jednou, krátce. Jo, pohodně. Bum. Jo, to jako za to ty nemůžeš. Dobrý, jedem. No, tak. Po 185 technická závada na mém vysílači. Máme zelenou. Jeďte rovně. Jsem se díval, že Eurotruck stojí 2 eura teďka. Aha. Já taky jel vlastním strašně dlouho. Od té doby, co to vyšlo, no. No vlastním. Jo, já ne, až a druhý. Je to hrál už ten klavis 12 už. Na klávesnici. Teď sjeďte. Jsem byl tak v 7. třídě, no, nebo 8. No jinak, víš co mě potěšilo, Dave a kluci všeobecně, na tom, že oni zrychli přejezd přes město. Jo, 60, ne? Dřív bylo 60, teď je 80. 60 Aha. Až 80, podle místa, podle mě, jo. Ale to je super, no. Nejhorší je to v tom Španělsku, tam přes ty města, tam je všude 60, ten hlavu.
Aha, já nemám zapnutý světla. Se divím, že mě to ještě nenakopalo zadek, jako ten Truckers MP. Já mám puštěný automaticky, no. Ono asi až v 9, ne? By no, myslím, že jo, že by mi to upozornilo. Asi jo, oni tam mají i nějaké pravidla. No, jako já herního pomat... času. Ale no, já si pamatuju o 7. Já si spíš pamatuju, že jakmile si vlezl do toho, jak si je musel mít zapnutý. Toto si musel mít počkávací. Prosím. To jsem ale podkaláci jenom začali zapnutý mít. Obrysový. Nesměli být úplně vypnutý ty světla. No. Ty taky, veď, Dave, si to takhle pamatuješ, nebo? Jo, taky. A jindy v 7 hodin? Já si jeden čas pamatuju to, že když si jel, vlastně, když si jel jakoby za tmy a přijížděl si, nebo vyjížděl si do tunelu, tak si musel ty vypnout ty, abys to nemusel jít. Jo. A to ti to výhoda, že ty automaticky světla? No tady ale nefungují, pozor. Na Truckers ne? Ne, automaticky. Ne, tady to můžeš, nefunguje. Tady je můžeš vypínat, zapínat z posteru. Tady, když jsou dálkový a jede proti někdo mě, tak se nevypnou, musí se je vypnout sám. Tady to zkoušeli, Truckers MP to zkoušel udělat, ale nešlo jim to. To škoda, no. To nevadí. Nevěděl. Jako já si myslím, že tady je to takový logičtější, jo? Že tady jako je to proti hráčům, takže on je ne, jakoby ty hráče nebere, jo, jako AIčka, že jo. To by to muselo být udělané jedině tak, aby ty hráči byli jako AIčka, pak by to fungovalo. Ne? Ano. Vyblal to je něco závodník a jede 90. Ty myslíš sám sebe. Připadáš si pomalej, jo? Jeďte v Německu. No pomalej, přijde mi jako, že když nejedu. No, tak jako já jsem zvyklý, no. Jo. Taky, no. A teď víš, že když se jezdili předtím ty konvoje, že jsem jezdil taky s váma. No, jasně, vím. Ty si to vynahradíš potom, viď? Jestli si pamatuju doby, když jsem se připojil na EU1, tak jsem čekal třeba i po hodině ve frontě ještě. Jo, to i na promodech jsme měli s problém. Jo, na simulaci najdi se, vždycky si tam se přepnul a si ve frontě, 96 lidí. Jo, a na promodech to bylo to samý, dokud nezavedli oficiální MPčko, že jo? A já jsem to vždycky dělal tak, že jsem se připojil na simulaci jedničku, bodám třeba. Byl jsem třeba v pořadí nebo ve frontě, byl jsem třeba, já nevím, 20. Tak jsem si vzal zakázku a mezi těmi ještě 20 lidí prostě to, tak už jsem byl s zakázkou mimo město a jel jsem. Jo, protože jsi jel jako offlineově, že jo, chvilku. No, abych prostě minul to město, kde ty lidi tam potom budou, no. Já mám podem nějaký... Podem je, ale tak? Já podem mám nějaký... Podem je, ale ubilo. No, to je určitě... A ono hodně právě lidí začalo jezdit MPčko klasicky oficiálně, udělalo si spoustu dedikovaný servery, kde si vypnou AIčka, že jo, a jezdí si tyhle ty konvoje sami, že jo. No, proto říkám, že ty servery jsou nějaký prázdnější. Já zase mám rád teda, když tam ty AIčka jsou, když jedeme spolu, aby to bylo zajímavější, jo. Ale zase mám rád se projet právě tady na těch Truckers MP, že jako rád taky potkávám lidi, jo. A já na simulaci jezdím taky, ale sám. To mám ještě jakoby jeden profil, kde si jezdím vyloženě sám. Normálně jsem Dave risknul water zakázku na simulaci 1. Jeba, to jsi si teda troufnul, ty. Hele, projel jsem jí celou, jel jsem do Štrásburku, hádej, kde to málem do mě narval v protisměru na kruháči. V tom Štrásburku. Říkám, jestli mě převrátíš, tak je zabiju. Samozřejmě počítáš s tím, že třeba ten náklad bude rozbitý, ale nesmí tě převrátit, ne? S motor zakázkou, ty říkám. No. No naštěstí zastavil, jo. Ale prostě tam někdo vyjížděl, to bylo vidět, že tam někdo vyjíždí na ten kruháč, ale on si spisovně, když to takhle řeknu,
spisovně si zastavil, jestli někdo najede, a on to nevydržel a vzal to protisměrem, jo. Držte se vpravo. A říkám, to je hovado. Samozřejmě v zápětí za mnou byl další kamion, no. Já jsem ho teda nenahlásil, ale nevím, jestli ten za mnou, jo. To je krásný západ slunce, to je úžasné. No, je jasný, je jasný, že když tě převrátí s Walter zakázkou, tak si skončil. No, právě. No. A to se mi taky stalo tenkrát, když jsem začínal, jsme jezdili tě Walter zakázky, že jo, ty rálky. No, no, no. A jeli jsme taky nějakou zakázku, nějakou, já nevím, kolik jsme to jeli. 3000 nebo kolik. A no. Natáčku před firmu, kde jsme měli vykládat, tak jsem to nevytočil a převrátil jsem to. A chytil se za hlavu. Před vykládkou. A hlava. Plus jsem zjistil ještě, že jsem neměl zapnutý ten trackbook. Ale to je ale furt lepší, než když máš zapnutý a on se ti sekne. No. To je horší. Když se ti sekne trackbook, nebo když to převrátíš a nemáš zapnutý trackbook? No, to si vody... No, to je právě to, že možná jako... Když to převrátíš, nemáš zapnutý trackbook, si řekneš, no tak se mi to nezapočítá, no. Naštěstí jsem lehnul, protože mít zapnutý trackbook a stejně to zahodit je horší, podle mě. To si myslím taky, no. To je krásný západ slunce už. To je nádherný. Ale prostě... západ, teď tady já mám ve hře mlhu a není vidět nic, jaký pa západ. Aha. No já mám vypnutý počasí tady. No, ale já mám vyplý počasí, to. Mlha za to, že not má jak někde. A mě září... Mě září sluníčko do ksichtu, vyloženě. Takhle je prší zase, jak hovat, mi to prší jak hovat, jo, ty jsi taky nechal zapnutý počasí, víš? Jo, kluci, to já mám vypnutý, tohleto. Ale že mlha, nechci klouzat při tý 90 v zatáčkách. No? To poznáš, že naperu do tebe. No, to počkáš. Takže každý jedeme vlastně jinudy, nebo v jiným prostředí, jo, chcete říct, no to je paráda. No. A i dneska u nás pršelo dopoledne. No. U nás ne, u nás pršelo mezi druhou třetí a říkám a doufám, že přestane pršet, až půjdu domů. No, naštěstí přestalo pršet. A pršelo potom, až jsem přijel domů, ale bylo hrozný dusno a vedro. A úplně šílený. Davide, ty máš taky zapnutý, ty jak přidali teďko do tý 51 tu funkci toho hlídání těch pruhů, nebo či ne, to je? Ne, to mě nezajímá. A jak to vůbec funguje, když to máš zaplý? Jak to vůbec když funguje? To máš zaplý a přiblížíš se ke krajnici, tak ti to začne pípat. A tlačí ti to volant prej do středu. A to samý na druhou stranu, ale musíš to mít nastavený. To znamená, že buď to ti to jenom pípá, anebo ti to pípá a tlačí. Jo, jsou tam vlastně dvě funkce. Mm-hmm. A já to mám vypnutý, já ten lane asistenty nepoužívám. To myslíš tlačí, jako když si tlačíš do kalhot? No, jako tlačí ti to přes ruku, přes ten feedback, no. Tak tlačíš do kalhot stejným způsobem. Ahoj Margaretko. Hezký večer. To máme téma, víte, aha, se točí a mě, a mě, a mě se točí, já mám, teď to, mě hraje normálně zvuk z televize, mě se resetnul i zvuk. Aha. To je dobrý, no. Tak se zvědavej vlastně, co bude slyšet na tom trackbooku. Teda v tom... Ale normálně mi to tahá přes...
Já jsem musel nainstalovat ovladače normálně nový. A resetnul se mi zvukovka určitě. Proto ten výpadek. Já nevím, jestli to Margaretka slyší, jestli to povídá. No. To je jedno, už to tak dojedem, prostě to dneska řešit nebudu, potom si to přenastavím. To jsou kravinizmy, co se mi dělali dneska. Já si to potom spravím. Zítra už je víkend, že? Je pátek, ne? No. Tak to je zajímavý. Já jsem tady totiž Mark... Jo, no, protože mě to hraje tady soukromně, takže mě se totiž Margaretko před chvilkou, když jsme vyjeli, tak se mi resetla obrazovka, neviděl jsem televizi, jakoby druhou obrazovku, a říkám, něco se děje, a mezi tím se resetnul, koukám i zvuk, takže asi, ty nás slyšíš? Jo, nás bys mohla slyšet. Držte se vpravo, a potom jo, vpravo. Davide? No? A musel jsem, když jsem to vyndal z té krabice, tak první, co mě zajímalo, jaká je koncovka zásuvky, ne? No. No a musel jsem to dát ten adaptér, ono to fakt není, jako máme my tu klasickou vidlici. No. Ale jsou tam dvě po straně a jedna vidlice je nahoře. No, to je ten americká, no. Já americká. Já jsem si to myslel, takže jsem ti napověděl dobře. Protože ono, když to kupuješ v Americe, tak samozřejmě je to na americkou elektriku, protože potom, když to prodávají v Evropě, tak to mají připravený na ty evropské systémy, víš. Tak, kluci, já se omlouvám. Já se na něco kouknu. Tady zastavím na chvilku na benzínce, kouknu se na tu zvukovku, jenom omlouvám se, jo. A to rychle přehodím. Můžete fotit, jestli chcete někdo zatím. Já to rychle spravím. Ale mikrofon mi jde, ale já nevím, jestli mi běží výstup správně, víš. No, tak lidi vidí, aspoň že jedem. Jakože se neflákáme, to vidí ty lidi. Dobrá, pojedeme jinudy. Jeďte rovně. Ale já to přehodím, protože jak na to myslím, tak mi to leze na nervy, víš. Přepočítávám trasu. To musí stát zrovna mě, ty. Jo, ale já to asi nenastavím teďka. Halo. Řekněte někdo něco. Halo? Jo, dobrý, tak zvuk funguje, dobrý. Ale já nenastavím směšovač zvuku jako takovej. Můžu to vypnout a plnout stream, ne? Takže to dneska nechám bejt, no. Se tam něco rozvířilo, jenom se kouknu na ten výstup. Ale na výstupu zvukovým je to dobře, takže jako... A to, ne, to co to ne... A bere ještě... to zvuk, ne? Zahra. Teď to nevidím, protože jsem zastavil, tak nejde zvuk, ale... běží i voice meter, ale nevím, proč se... Tam se asi přeplo jenom ten alert box. Myslím, že podívat, že to můžu pustit na mobilu, ten stream, jak to běží. Tak Dave tam možná kouká, ne? Tak můžeme jet, kluci. A to teď pak je. Počkej. Tak musím to, protože se mi nechce to vypínat. Možná. To poznám ještě takhle, vidíš.
za tebou. Jo, zvuk plochy běží, běží, dobrý. Dave, můžeme jet, jo, děkuju. OK. Takže jenom ten alertbook se nějak blbě přehodil, no já si ho potom nasměru. Asi a potom, až skončíme, až dojedeme, tak si nainstalujeme ty ovladače na grafiku a pěkně to tady srovnám. Margaretko, jsi tady ještě? Ne, jenom napozdravila až. Jo, takže na Island. To bude odbočka, doprava. No, venku fuká pěkně vítr, takže se ochladilo malinko. Držte se vpravo. No, jinak známý je právě vpravo. Říkal. Že sobotu bychom měli grilovat ryby. Sjeďte vpravo. Jsem zvědavej. Držte se. Já ryby teda nejím. Já jo. Mě jen baví vytáhat ty kosti, se ryby. Taková ryba na grilu je velice dobrá. No, tomu věřím. Krstvoučka. Tak. Držte se vlevo. Takže to teďko to, jako s tím novým, jako s tím novým volantem, to bude kilometrů, tyjo, no, to bude něco. Ty byl úplně nadržený, viď, než jsi měl ten volant. No víš, to bylo něco. To se pojede, no. Teď budu jezdit, jak steklej. To mi jasný. Sir Alt Atleta, VTC Amigo, Španěla je nějaký. Tak typoval. A jak se ti líbí v tvé firmě? Dave. No, jako je to dobrý, no. Sice si tam nepokecám, ale můžu si jezdit jak chci, kdy chci, jo. Nemusím, no, jako je to, jezdím si vlastně svým pánem, jezdí si jak chceš, no, kudy chceš. Jo. Mhm. Tak jako hlavně, že máš jako to podle svýho, viď. Kilometry jim najezdíš, viď. No, jasně, no. Holtau. Já jsem koukal, že všechny ty DLCčka nepořídím, no. Jaký všechny? Do ATSka. Jak to? No to vychází to přes 100 euro, furt. Fakt? No, to je no, nářez. Třeba Tesco, ale budem se počkat, no. Jo, tak jako. A co teďko, no, jako teda, budeš kupovat? Dokupím všechny zbytky, asi se mi chybí do ETSK hlavně. Do ETSK? No. Tady někdo hlásí nehodu. A co ti chybí v ETSKách? Nějaký ty návěsy. Jo, ty návěsy, jo. No víš, na začátku jsem to taky koupil najednou, ale to třeba mě vyšlo ještě na 1300 potom, jo. A potom už jsem to průběžně kupoval, jo. Na to jsem si vždycky ušetřil, ale... No, je to pálka jak svině. Teď je to už pálka jako svině a bude to přibývat, jo. Protože to je kolikátej, to bude pátej nebo šestej DLCčko na návěsí ten kegl.
A ty jsi říkal, Davide, že v červenci nebo v srpnu, nebo jsi říkal, že to má být ten Kegel nebo co? Jo. Červenci, to já nevím. Jsem to viděl tak na srpen. V srpnu by to mělo být, no. Co bylo na AP 101 gamingu preferovaný nebo no, ukázovaný, že by to pravděpodobně mělo být srpnu. No jo, další prostě DLC k návěsu. Takže až budou ty nový náměsi, ten Kegel, tak tuhle sem zahodím a bude jít tam tím. Ty se ti líbí jako všeobecně doopravdy víc, jo? Nebo to je nějaká tvoje oblíbenka? Ne, to je tak, já to prostě už jakoby od začátku, jo. Jo, napřed Kroňáka. Kroňáka, pak... Švarcíka, pak Tyrsana, no až vyjde Kegel, tak tuto no, zahodím. Feldbinder ten neměl, věď, návěsy. Ještě Wilton že? Měl. No, Feldbinder neměl návěsy plachtový vlastně, že jo. No, neměl, ten měl jenom ty cisterny. Jo. A potom byl ještě Wilton. Jo, taky, no. To už jsme no, v tom a teď vlastně až vyjde ten Kegel, nebo co to toho, no, tak tuto zahodím a budu jezdit na tamtom. Jo. No a až po tuto vidět zase něco novýho, tak zase budu jezdit na tom. Jasná. Tak ty už jsme v Hamburku, jo? No, tak jako, já to rychle. To bylo nějaký 2000 necelých, ne? Jo, 2045. No, ale máme za sebou 700, to je rychlo. Ale docela to uteklo, vej, na to, že jsme jeli z toho Brna, už jsme v Hamburku, ty jo. No, právě říkám, ty vole, teď už jsme v Hamburku, ty vole. No, tak i ta 90 je jakoby znát, že jo. Je, no. Já si to vemu pravou, jo. Hledám novou. Ještě nemám označenou. Ani jo. Ale to osvětlení je daleko hezčí. Pak jako zamakali na tom osvětlení. Ale co jsem, co jsem si třeba říkal, nevím jestli jako v té nové verzi, ale v té staré verzi pro modu bylo to, že když jel do toho prvního tunelu, v tom Dánsku, nebo jak tam jíždí do toho tunelu, no. Tak mi to přišlo, že ten tunel byl hrozně přesvětlený, ten byl přepálený. Je to možný, jo. Tam bylo světlo, to bylo přepálený jako, podle mě. To bílý světlo, že jako tě bolely oči z toho bílého světla. No, je to možný, že? No, když jsi měl do toho prvního tunelu prostě, tak to byl přepal v tom tunelu jako kráva, to, to světlo. Rozumím. Tak jestli to třeba v té 51 se opravili, nevím. Tak uvidíš. Necháme se překvapit, já si zapnu i dálku. Mám být slepý. Já mám či světlo celkem. Na dálkovi. Jo. Výhoda mého mana je v tom, že vy dvě skány mě vždycky můžete dojet. Protože do kopců jste silnější než já, že jo? No. Já jsem se právě koukal, že tenhle nový man má vlastně nízkootáčkový motor. Ten Euro 6Dčko. No. A on do kopce je schopný zpomalit, no. No, on nevytáčí motor, tak no. Přesně tak. Ale tobě, Honzíku, ujíždím, koukám. No, ne, to možná je do 90. No a u těch amerických táčů je to zase obráceně. Mají sice malý výkon motoru, ale mají větší to, krouták. No. Je zajímavý, veď, jak to mají úplně jinak. Dělaný než to. Jo, v Americe to mají tak, no oni prostě nemají ty motory na sílu, ale prostě na ten, na, výkon. Na ty otá-
aby to bylo co nejvíc cíl otáčky, no. Aby to co nejvíc točilo. No, ale jako někoho jsme potkali, no, tak jako moc lidí nepotkáme, že jo. Vzhledem k tomu, že jsem teda koukal 732 hráčů. No. Jsem myslel, že těch o těch 300, že bude víc. No to mapa je strašně velká na, to, na tak málo hráčů, podle mě. No, to je jasný. No myslím, že až spíš zítra. Pátek, sobota tady bude hodně, no. Hodně lidí. Pátek, sobota bude na Šťouchánu. Kolik je? 19.40 je kolem 8, no, tak on by měl být stejně jako vrchol, že jo? To je krásný ten západ tam, jak to zapadá, to stička. Jaký západ, ty? Já mám tvoje prdeli. A já to mám. Ty bys měl pustit můj stream, aby si zároveň mohl to závidět. Já se potom, kouknu ze záznamu. No, koukni se, protože jo, to budeš koukat. Západ. No jo, já potom zkouknu záznam. Není možná, viď? Lenzburg, no, tak už se blížíme k dánským hranicím. No. To jsou barvičky. Ruslan Surgut. Tak asi vítejte v Dánsku, hoši. Na hranicích. Jo, jo. Na hranicích. Welcome to Dánsko. Jo jo, welcome to Danmark. No, teda Denmark. Denmark. Tady je to samej Dán a Marek, viď? Jo jo. Dánskej Marek samej. To neznám. To taky neznám, no. Bacha, kluci, za mnou jede nějaký závodník, jo, že nebude ukrat, jo. Bacha, no, ne, dobrý, on si jíždí. On si jíždí doprava, dobrý. Jako, já myslím, musím říct, no, povídej. Já myslím, že jede za náma, víš, že bude předjíždět a on si jíždí doprava, dobrý je to. Jo, ale musím říct jednu věc. Trošku mi nevyhovujou ty digitální zrcátka, jsou na mě moc malý. Tam je to projekto nejlepší teda. Jo, u toho mana, viď? No ale i u toho DAFa je to stejný. To na mě jo, no. Mám radši klasický, ještě přemýšlím o tom, že i na ten blbej man ty dám klasický zrcátka, abych viděl, prostě když mě někdo předjíždí právě. Musím se moc koukat. Ale tak tady jsou jiný pomůcky ještě, že jo, naštěstí. Já bych právě bral na Skyrim, kdyby byly taky zrcátka. Mně se to líbí. No to budeš mít určitě v té elektrické skány budou. No, to uvidíme, asi nemyslím, že tam budou ještě. Uvidíme, jo. Proč by tam nemohli být, ale z druhé strany, jako na tom... na tom Renaultu taky nejsou, viď? Hmm, elektrický. Jako musím říct, že by mě to hodně překvapilo, kdyby
to ty skány dali ty zrcátka jako, co máš u toho mana vevnitř, jo? Digitální, jo. To by mě jako hodně překvapilo, kdyby to tam bylo, jo? Já no si myslím, že to teď nedají na to rychlý, že to dají až potom, až to budeš moc vlastnit, aby ti přidali nějakou hodnotu. Až to bude ofiko, no. Taky si myslím. Já si myslím, že to ofiko bude, než vyjde Grécko. No zároveň s tím to vydají, jo. Že budou ty benzínky. To ne, to s Řeckem ne, to musí udělat ve velký normální verzi. To znamená, buď to s 1.51 nebo 1.52. Otázkou je, že jako by stačilo vlastně předělat benzínky, že jo? Dělat tam ústavní místo na benzínkách. A já nevím, jestli to tak bude, ale já si myslím teda, nevím jestli, ale to je jako taková jako můj názor, jo, že když ty si vlastně ve hře vyměníš táč a dáš si ten elektrický, tak já si myslím, že když mít ve hře elektriku, tak ty klasické benzínky prostě mít nebudeš, abyš mít místo toho jenom ty elektrické ty nabíječky. To by benzínový... bylo moc náročný. Myslíš, jo? To je jako lepší na těch benzínkách ještě udělat jako dva ty, jak se tomu říká? Dva stojany, no. Dva stojany na nabíjení. To je jednodušší, hele. Jo, no. Takže já si myslím, že když to udělal na každé benzínce, tak to by dal dost náročně na grafiku dost. Ale je to docela nějaká aktivita, docela dost lidí jsme potkali, no, no, jo, teď jako ten sever je oblíbený, život. Si myslím, no. Držte se vlevo. Jesper Turbo. Jisk Logistik, no, to je... Jo, tak to je just, to je turbo jak vyšitej. Ale jo, je příjemný potkávat ty lidi tady zase jako aspoň jako... někoho potkáš prostě, no. Ty kilometry celkem ubývají tady, ale to není na singlu. No, teď jo, a tady se dobře jezdí ty kilometry, viď, Dave? Jo, jo, já ještě na starých promodech, když byla ještě stará verze promodu, tak jsem jezdil furt, Villa San Giovanni Uppsala, furt tam a zpátky. Jo, jo, jo. To by mě nebavilo. A dokonce jsem přijel do toho Villa San Giovanni a říkal jsem si, že se nepojedu zase zpátky do té Uppsaly, ne? Tak jsem se člověče odvážil a jel jsem do Kirkenesu. Jo, a? Jaký byl zážitek nahoře, viď? Víš, přijel jsem do Kirkenesu, tam 180 lidí, jo, lidi jak jo. Se očekl. A najednou se ti trasa prodloužila o další hodinu a půl, viď? Jenom dojezd. Jo, ale řeknu ti, Davide, že jdeš na těch klasických promorech do toho Kirkenesu, to je peklo. Lepší je to jet na tom promoc Arkáda. Jako já jsem to jel asi 5x, 6x, tak ale jako v pohodě, přežil jsem to vždycky. Hlavně v pátek, když jedeš do Kirkenesu večer, to je na dlouho. No, no teď už to asi bude jako jednodušší z druhé strany, ne? Ono tam něco bude, no to exponovaný místo je furt, ale už to nebude tolik, no. Tam bych chtěl jednou se podívat, na což je nebyl. Jde tam zajet kouknout. Kde? Kirkenesu? No. Si to nasměruj na ta Cross MP nahoru. Jsem to viděl iba jenom na streamu, jenom. Že než bylo nahoru v té firmě, tak bylo tak po hodina. Tak. Dále ještě vidím světlo. Jo, Davide, kolik máš hodin ve hře? 23-27. No a jak můžeš mít světlo, já mám tmu jak v prdeli. Tak se koupni potom na to, já to vidím prostě. Já taky světlo, ale a mám půl noc. Dále. Jdu bys dálkovým, no, moje světlo. Já jdu i s dálkovejma, ale jako je půl, tak jako přítmí, no. No. Jeďte rovně. Tamhle to je mrak. Mrak kupec, a on je to mrak.
Jo, tak tady na tom kamionu mám tak ono je to 55. Já mám 28. A já mám tady na té skány 268. Pěkný výkon. A další čtou. To je právě to, že on to ty Truckers MP, když jezdíš potom, jako jezdíme ty konvoje, jezdíš s tou dopravou, tak to je takový jako odpočinek. Tady si dáš prostě 3000 a máš jí stejně jako 2000 s dopravou. No. Vidím, no. A když to aspoň se jako jede ve dvou, třech lidech a kecáte, tak jako to fakt ubíhá. No. Takže když potom, ale když potom jedeš sám a máš jenom to rádio puštěný, jo. Nádhera, viď? No, jak kdy, no. Jo, já myslíš to rádio jako CBčko, jo? No, tak to rádio, co máš od SCSka, že jo, co si pustíš ve hře, jakoby ty rádio a ty stojíce. Jo. Já stejně poslouchám jenom to jedno, takže mi to jedno. Já stejně poslouchám jenom to polský rádio, takže mi to jedno. Já koukám seriál, já už sám, na druhém monitoru. A buď poslouchám tuto, to polský, anebo hele, bacha nějaký závodník, jo? Bacha dejme. Jo, to je ten Burkoš, jo? Jo. Už je za tebou. Vidím ho. Jeďte rovně. Tak jede tak 110. No, teď jo. No, minimálně tak 110, 120 jede. No. Tady je myslím povolená 110, ne? Maximálka. Na promůrek tady se dá jet 150. Jo, 150 je povolená, já běžně jezdím těch 150. Závodky potom, no. No, tak jako některý to prostě jezdí čistě na kilometry ty firmy, takže závodka nezávodka, no. Já si to chci trošku užít a... Jako v té 150 už bych něco nezvládl se. Já bych se spíš převrátil za chvilku, za tarce. Já taky, já nemám takový reakce. Ta 90 vyhovuje prostě. Jo, taky jsem to zvykl. Taky jsi jezdil závod kdysi, no. Vyjezdil 150, tak to by neměl čas ani koukat, ten seriál, na druhém monitoru. No, to už musí dát pozor na cestu, ne? Dejme, no. Jistě. No, tak jako musíš trošku člověk musí být jakoby ve střehu, jak se říká, no, ale jako... Možná by se do oku... No, já to nemám, jakoby... No, tak ono to není jako pravidlem, že já jezdím po každý takhle těch 150, já nikdy jdu třeba 110, 120, jak kdy, jo. Ale je pravda, že když třeba jdu s tím Rasančovany, jako třeba do té Upsaly, nebo někam do toho stavba, někam tam jako dál nahoru, tak prostě jedu rychlejší, no, jedu plná jinou. Vypřel tu Itálii co nejdřív. No. Jasný. Ale tam to potom jde napálit, to je pravda, tam je potom dlouhá rovinka, viď? No, tam s tím Rasančovany a potom, tam je dlouhá rovinka, takže tam krásně můžeš jet. A... Ale zjistil jsem, že vlastně z toho Palerma, když jedeš a jedeš, přijedeš vlastně na hranice s Rakouskem a když jedeš tak nějak jako tu konstantní rychlostí, tak než se dostaneš z toho Palerma na ty hranice s Rakouskem, tak v reálném času ti to trvá tak hodinku, než to přijedeš celou tu Itálii, jo. Jasný. Od spoda nahoru tak hodinka. Tak se blížíme, jo. Dáme přestávku, teda po přesunu. Jo, až se přelodíme, no. Držte se vpravo a potom odpočte. No, to už budeme, tam jedeme. Jedeme si na kafe na Islandu. No. No, tyjo, to jsem zvědavý, kolik bude stát.
Odbočte vpravo. Si to budu ještě udělat to kafe, opravdu jako. Jako kapučino si udělám. Dneska jsem onakrát na Islandu. Jo. Na začátku. No. Ale ty jsi hrál na singlu, ne? Jo. Ale ty jsem přemýšlel, že když hrál ten single, on ty auta ten provoz zdržuje. No, si to víš, jo. Já musí brzdit člověk kvůli ním. Ale zase jako je tam menší riziko, když jdeš v otr zakázku, že se převrátíš. Tam se převrátíš z vlastní blbosti většinou. No. Když to tady se teoreticky může stát, že to v klidu projedeš, ale jsou výjimky, kdy ti to pitomec prostě převrátí. No. Na té simulaci. Proto spousta lidí jsem koukal, když dělají konvoje, tak chodí na sim dvojku. A sim 2 tam je neomezený provoz, ne? Jako rychlost. Ne, to je stejný jako sim 1. Aha. Akorát tam prostě nejezdí tolik lidí, no. Jako neomezený provoz jsou potom na těch arkádovkách. Viď? Nevadí, najdu novou trasu. Hledám novou trasu. Tady je lidí. Kam jdeme? Do toho say this for your door. Aha. 35 hodin? No, to je jenom jako to se... 80 000 platba. Pacha, jede kolko sem to auto, jo? Tyhle tady je lidi jako psů. No. No. Právě. A já se chci tady jako... zaparkovat, víš? To čekám. Drž. Abych jim uhnul ještě. Stejně blbě parkuju, že jo? Tak si to zaparkuji, vole, ještě jednou. Ale pev. Do jedničky. Tak do jedničky, tak já jdu do jedničky, no. Pozor, tady no. Není, tady to není no collision. Už jsem zjistil. No collision je to jenom na lodi, jo. Aha. To mělo být, jsem čekal, že až vyjedeš na cestu, že tak to tak bude. Ne, to ti píše právě. Dobrý, Dave, já jsem. Honzo taky. Já to zapíchnu tady. Jo. Takže 5minutovka, jo? Jo. OK. Já to dám takhle zvenku, aspoň uvidíme, kdo k nám přijíždí. Ať se lidi můžou zatím koukat. Aha, teď se něco zmáčknu, aha. Vím co. Tak jo, chviličku lidičky, přestávka, 5minutovka.
Já jsem přítomen. Už jsem se lekl. Jo. No, ještě Dave. Jsem se lekl. Čeho? Jak jsem se ozval, jo? Jo, čo nic. Já jezdíme kolem nás, koukám kamionky. Dost tu jezdí, ono. Je dobrota. Jo, co pak? Kafí. Já se ještě kouknu zatím na nastavení. Než dorazí Dave. Jo. To se tady vůbec provedlo. Ale, no, aha, mě to totiž nefunguje určitě ten zvuk pořádně, no. Mně se totiž nevím, proč přeplot na televizi. Aha, a já jsem tohle měl zakázaný. To vidím. No, teď už jsem na voice meetru. No, zkus promluvit, ty. Ano. Tak teď už je to jasný, jo. Tak tam bude ticho dost. Když nastavení ten voice meter byl, tak měl by ho brát, no. Tam se mi nepřepnul, ale Windowsy se mi přeply do jinýho, nevím proč, blbeček. Ale to nejdůležitější zůstalo tak, jak bylo. Ale nevím. Jo. Dobrý, takže mělo by to být v pořádku, už se mi to ve zvuku se mi to přeplo a já nevím ještě, jestli se mi, jo, nevím, asi došlo k nějakému výpadku, se jako rezetla něco na počítači, víš, dostal nějaký šluz, no. Tak se to přeplo, jako jak se to vyplo a přepnul jsem to na jiný port, tak se tam chytila jiná televize, no. A no, jiný. Jo, on jede tam. No, to se spraví. Jo, Martin Nuňák jede taky tu samou trasu jako my a možná nás dojede, no. Jo, teď koukám na to GCB, DLC. Tak ano. Za stejný, by to koupil iba do ETSK, tak je to 4,50, ale můžu to koupit do obou her naraz za stejný peníze. Mhm.
To je zajímavý, jak to je tak udělaný. U nás teoreticky může dojet, když pojede jakoby právě jakoby rychle, no. Ale já nevím, jaký on má to. Tady jich nějak hodně. Kráč. 8. Tak jsem musel kouknout, kde je na mapě, ono se to dá zjistit. Tak kde máme Dave'a? Nedorazím, to nevadí. Ne, ne, já jsem tady. Jo, jo, tak teďko mi psal Martin, hele, teďko mi píše. Vydrž. Jo, hele, dorazil, hele, akorát, on nás dohonil, super. Takže Martin nás dohonil a můžeme vyrazit. Jo. Tak můžeme vyrazit, Dave? Jo, můžeme. Jo, chviličku, můžem. Já mu ještě zkusím napsat, jestli nechce, ať přijde za náma. Jo, jenom. Jo. Tak, vyrážíme, no, může zůstat, tak jedem. Tak pustíme ho. No a doufám, že se tam neseknu, kurňa. Dobrý. Jedem. Tři. A jedeme. A Martin jede taky? Kontrolujte to. Jo, vyjíždí taky, super. Připravte se odbočit vlevo. Tak hezký dojezd, chlapci. Přeju. Odbočte vlevo. Zároveň má jde nějaký blesk, jak vidím černou tečku. No, měl by je dvě modrý za náma. Ahoj Levnové, ahoj, zdravíme štatu. Tady to bude trošku klouzat, že jo, za chvilku. Jo. Teďka jsem tu klouzal. Teď. Až se za mnou bude prášit, tak mi řekněte. Zatím pohodě. Jo, oni to ale upravili, všiml jsi z Dave, jo? Tady to je trošku klouzavý. Ne, no. Ne, já jsem tu v té nové verzi ještě vůbec nebyl. No, no oni to trošku upravili. V tom, že některý, jako, dá se to projíždět rychlejš, ale stejně si musíš dát, jakoby, majzla. To je to klouže, no. Tak jsme 4, tak to je super. Tak vlastně jedeme v té sestavě, který se tu domluvilo. Tady nefunguje ten tempomat, že? To když je ne, tomu přibližně brzdí. Ne. Tady nefunguje. Tady se jede. Tady tempomat funguje jako normálně, jako předtím. To znamená, že jo. Když pojedeš a budeš mě dohánět, tak do mě vrazíš de facto. Jo? Já jsem říkal, to furt mačkám celou dobu, říkat, jak to nejde. Jo, tak jako normálně na těch dálnicích tempomat si zapneš, že jo? Pojedem 90, jo. Že jo? Jo. Ale klouzalovalo to víc, musím říct. A do tebe klouzá půjdeme nahoře, no. Mně to přijde, že to klouže furt stejně. Jo. No, asi jo. Málem jsem ulít, už jsem říkal, jsem na rovince. A teď to cukne. Pozor.
Ale není třeba spěchat, ne? Připravte se odbočit vlevo. Až budeme na rovince, jak to zase rozpálíme. No. Tak doleva, hoši. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Vlastně my jsme mu dali takovou pěknou šanci, jak jsem musel opravovat dvakrát, tak vlastně on nás klidu doho... Tak vlastně nás mohl klidu dohonit a Martin podle mě jel závodku. To. No to, to by asi nás neměl šanci dohnat takhle. No, ale Martin jí myslím jezdí, ale to je jako v pohodě. Ale je to pěkný tady ten Island, no, ten sníh. Jo, hele, pamatuješ, Dave, když jsme to objevovali poprvé, tak tyhle ty promody, přijeli jsme do Islandu, tak jsme měli otevřenou trošku. No to jo, když jsme sem jeli poprvně, tak jo, no, a teďko, jak oni přidali to Grónsko, to město, tak oni to udělali šikovně, oni udělali to, že když se chceš dostat do Grónska, tak musíš přejet celý Island, ty vole. A což je zajímavá cesta v podstatě, no. No jenom kvůli tomu, aby jsi se dostal do Grónska do toho jednoho městečka, tak musíš přejet celý Island, jo. To je super právě, no. A budeš ho jezdit asi spodem, no počkej, ale ono musíš nahoru sem koukat, takže jako je lepší je tou horní cestou, že jo. No, ale můžeš to vzít i tou spodní, no. No, aby si se vyhnul, aby si se vyhnul tu tomu sněhu, no. No, tady, přesně. Tam se půjdu asi podívat asi. Jo. Já určitě si půjdu natáhnout, já jsem utáhanej, takže... Ale je to pěkný. A i ta mechanika těch traků funguje úplně jinak, jak tam přidali tu trakci. No. Ale nevím, to máš ty, ale já když chytám smík, tak už mi vybruje ten volant. No já... Klouzáníčko, klouzání. Tak trochu, no. No, to je to začíná. No, tak my jsme zkušený řidiči, to zvládneme. Nás přece nic už nerozhodí. A ne, přesně. Nějaký blbej let. No, mi to stalo v reálu, v autě a jsme to chytil hodiny. Pěkně. Jo, Martin stíhá za náma v pohodě, že jo, Dave? Jo, je za mnou 86 metrů. Jo, bacha, zatáčka, pravotočivá klouzavčka. Ale tady to mám rád, tohleto, jak se jezdí podél toho pobřeží, to já miluju. Levové, co ty, jak se máš? To dělá zdravíčko. Dobře, vyhrál jsi sportku? Taky jiná otázka by nebyla. Ty mi přesně odpovídáš jak Margaretka. Bacha, konec. Ledu. Jasan. Třikrát, viď? Tak jiná otázka by nebyla. No, dobře. Jak u vás v Brně? Prší, sněží nebo trakaře padají? Prý to bylo dobrý, prý sněží. V létě sněží. Víš, co mě zblblo, jedeme ve sněhu, ne? Jo. Bylo prča, kdyby ti napsal, že tam u nich umelí. Jo, to bych byl fakt překvapený. Dnes je včera byla bouřka, Lilo, jo? Tady až dneska. Jo, už jsme vlastně na tom, že jo, na Sucháči, tak je to dobrý. Ale podle mě tady měli kdysi jakoby tu trasu delší na tom ledu, jo? Že ji zkrátili.
Bacha, prapo tučivá. Tady je to jak rally tadyhle na tom, viď? No. Jo, brzda plyn. Brzda plyn. No, taky jsem se rozjel do té zatáčky. Ono to vyráší s tou trakcí, jak svině. Tím nikdo nejede proti, takže když tak samozřejmě nahlásím. Když někoho brzdíme, ale přizpůsobí. Tady končí sníh asi už, jak vidím. Jo, tady skončí sníh a tady vlastně začíná taková jaro-léto, no. Aha. Tady už se pojede naplno zase. Je dávám 90 tempo mod. No jo. Ty. Ale ty tunely nebyly tak, oni byly tmavý ty tunely, ne? Předtím. Jo, ty světla tam byly taky. Ale tyhle ty tunely jsou vzaný z Norska. Aha, my někoho dojíždíme dokonce, my jsme... Ale samozřejmě přejíždět tady nikoho nebudu, jo? Počítejte s tím. Je to úzká silnice a přesně, jak začnu předjíždět, jak se někdo objeví, jo? A nebudu to zbytečně jako... Tady... Ale bacha, nějaký závodník, bacha. Jo, přibržďu si, jo, ať nás předjede. Díky za to, on to nevydržel ten poslední, já jsem to tušil. No, nabora do mě, do návěsu. Tak je pitomej, protože jako... Teda bora to schodí dal. Dobře mu tak. No, ale ten tam návěs. Já ty lidi nehlásím, je to jejich věc, jo. A Bobe, nazdar, jakou jsi měl cestu? Kamionem, v pohodě? Přeju hezký večír. To je moc pěkně úzký. No, ty jsou vždycky zúžený. Jo. Špatný řidiči, jo, říkáš. Jsme v cajku všichni, asi vás kontroluji, 1, 2, 3, 4, super. Davide, pohlídáš mi očkem Martina, viď, jak ho nemáme na tom. Jo, Martin je 190 metrů za mnou. No, drží si odstup. Závodník zase. No, že tady se vytříská. Tady je oblouk a za chvilku budou další dva. Tady jsou pěkný ty zálivy a to se mi líbí. Prahu by měli zbourat. Já si myslím taky, hele. Já bych řekl, že do ní by neměli ani, nebo... Některý lidi by z ní ani neměli pouštět. Prahy. Přede mnou je kamion, jo, takže jakmile ho dojedu, pojedu podle něj, jo. Počítejte s tím. Jo. Já nebudu magořit. Bacha, kluci, bacha. Jo, tady. Jede ten šílenec. Dobře, závodnický. Jasný. Jo, uvalit na ňu karanténu, ano, hej. Jak by říkal pivo, hej. Hej, karanténa, libido. No, tady je pěkně hnusná ta zatáčka. Už se sklidnil, nebo je furt za tebou ty... Je za mnou. Předjíždí. A je nervózní, jak sáně v létě. No, sama zatáčka, no, tak potom to uvolníme. Dobrý, já přibrzdím a jede. Ne. Jeď si podle svýho, vůbec na něj ser. On by mi naboural. Je to tebou. Jo, já ho pustím. Taky. Já jsem věděl, že to bude ten Dev Jaden. Jo, jste všichni v pohodě, jo? Jo. Kontrolu. Jo, pěkně jsme za sebou, dobrý. Poši. Chválím vás. Já čekám, kdy to práskne tadyhle do toho cementu přede mnou. To veze. Jako fakt podle mě bude dřív postavená nová cesta na Olomouc Hradce, než dokončený obchvat z Prahy. Hele, s tím souhlasím, tam se proto nic neudělá a budeš tam muset jezdit ještě 30. Na to nezapomeň. Už ho předjel, jinak jo. Ale v klidu, říkám, jedeme za konzervou
číslo 2, cementárně. Já vidím, že má jachtu. Nebo jachtu, no vidíš, jak já blbě vidím, no vidíš, tak hezky vidíš. Už ji vidím taky, ale takhle mi to připadalo jako v návěs cementem, víš? Jo, taky jsem to viděl předtím záloky, tak no. Jde vidět, že nereálná rychlost nebyla a i ve hře. Přesně, hele, s těma lidma se musíš jako přizpůsobit, jo. Přece si nenecháš rozsekat střešní světlíky, jo, kluci. Já si tady taky klidně přibrzdím v těch zatáčkách. Ale jako to pobřeží je nádherný tady, ten Island, to je pěkný, nádherný. Jo. On jde pomalej, kvůli tomu, protože tady jak to se převrací často. No jasně, ale já taky se nechci převrátit, jako proč to tady honit, není to rovinka. Jo. Jako asi ale, tady je jo. 90, ale před tu zatáčkou si přibrzdím. Nebo pustím plyn a pěkně to projedu na sucho. Střešní světlíky vezu. 5 tun. Vezeme. Jedeme 4 za sebou. Máme dneska konvojík. Tak jede 90, hele, když to jde. Mě zajímavé ty kameny, co trčilo vpravo, jestli mají nějakou tu, co nazývá, kolizi, když to nabouráš. Mám, to je kolizi právě tady na silnici. Je schopný tě vybourat nebo rozsekat. Budu sundávat plyn z nohy, jo? Teda z pedálu. Nohu z pedálu, tyva, jak dělám? Já ho nechci ohrozit, jo? Jasný. Jste věděli, hoši. Připravte se odbočit vpravo. Ten je křižovatka. Brzda, brzda, brzda. Odbočte vpravo. Vysoko naloženo. Jak myslíš jako vysoko naloženo? Veze cement na jachtě, ano, přesně Levnové, ty jsi to typnul. On tam těch pár balíků cementu propašoval. Já jsem ale střevo, aspoň se zasmějete, jo. Ale... Floký 112-34 se jmenuje ten, co jede přede mnou. Pardon, omlouvám se, já jsem ještě nachlazený. Jo, tady se dá je 90 furt, jo, tady. To už je dlouho nakazené, týden je už. Týden, no. No. To dojíždím, ale. Dejme, já jsem to nezvládl v té zatáčce a ono mě to odrazilo vlevo od ten plot a já jsem to hodil tam do té škarpy mezi těch nutry. Ale Martinovi jsme mě... Jo, tu seš... To je Martin, já jsem tady v té zatáčce to nestihl. Jo, hele, tak my zastavíme, prosím tebe, tak my zastavíme, tadyhle je místo vyhlídka, jo, vyhlídkový místo. Tak my tam zastavíme, počkáme na tebe, jo? Nebo nás doženeš? Já vás doženu, já jsem se tak nějak vyhrabal. Jo, já vidím, že to... Že už máš 516 a my jsme zpomalili. Normálně by to uniklo v té zatáčce, hodil jsem tam smykal a bylo to. Jo. Jasný, že bychom to položili, tady to samozřejmě je trošku jiný, tady ten Truckers MP dej... Dobře, vysoko naloženo, jo, střešní světlík. Ale já tomu nerozumím, jak vysoko, víš, jako já asi nechápu, no, asi jsem mimo. Jo, ty jsi za chvilku za náma. Tak já zpomalím trošinku. Dám je 80. Ne, dobrý, můžeš jet, já už jsem za Martinem. No, jo. Jo, jak je vysoký náklad, hele, no, to nevím. Už jsem to málem vybůral. To by si nechtěl převrátit teďka. Ale Truckers MP jsou to na takový volný ježdění, já to znáš určitě, Bobe. Samozřejmě, že jako tady to je takový jako průlet mapou, no. Hele, nevím, mám to plný. Od zhora až dolů.
Ale jako má to jenom 5 tun, takže... Takže musel bych otevřít kamion, aby se skouknul, ale nejde otevřít. Jo, ale takovýho smyka jsem v životě s nástěnávy jsem neměl, tyjo. Jsem normálně fakt jel bokem. Jo, ale teďko Davide, si vem, když jsem dostal ten smyk a jel jsem teďko, kdyby jel někdo protisměru, tak ho vemu sebou. Jo, už to chápu, Bobe. No, to jo, to by si měl problém možná s banem i nějakým potom. No tak oni to podle mě musel posoudit. Já jako i tady se jako snažím jako přibržďovat, když to jde, jo, protože oni tady tu Bobe fyziku vylepšili, že jako seš schopnej se tady vysypat. Víš příklad Dave, co jede se mnou, to vysypal, viď? Tak jsem musel znova načíst. Ale je to pěkný. Bacha, bude zúžení, jako most, no, bude. To je... No, já mi to je... To je úděl těch závodníků, no. No, jo, to je úděl těch závodníků. Takhle, my pořádáme, Bobe, ještě MPSC, SCS, jakoby pulťák, kdy jezdíme s dopravou a tam jezdíme podle pravidel, jakoby, jo. Takže tam stejně je doprava, tady to se jezdí bez dopravy, to znáš. Ale jezdíme pro mody ještě i s dopravou, takže tam si jako zajezdíme normálně, v klidu. Jednou za čas je prostě třeba jenom pokecat a zprojet. Ale Dave, Martin stojí, asi měl nějakou kolizi, nebo nevím, je ode mě 200 metrů. Vidím, že se mu zdalujem. Počkej, někdo mě lak, aha, je to možný, tak počkáme tady na něj. Už jede, a on taky je, on nás dožene. Já trošku zpomalím. Tady bych mohl zastavit, ale už má 317, takže on už bude za tebou, ne? To je možný. No, že Martin, tenhle... nebo nebo 230 metrů. Jo, takže můžeme v klidu jet, jo? Hele, a vás tam někdo předjíždí, nebo tam vidím, nebo vidím blbě? Ne, nás nikdo nepředjížděl, já jsem měl za Martinem. A on najednou, jako kdyby se zastavil, tak já ho předjel, víš? No, lak on, nějaký, no. Takže kdybych se neuhnul doleva, tak by jsem letěl taky, jo. Já že tady vidím ještě nějakýho hráče, ale už se mu zdalujeme, takže on byl na nějaký vedlejšce. Jo, takže jsme v pohodě. Vzdálenostně, že jo, kluci. Mám tam 90, nemám. Teď tam budu mít 90. Dobrá práce. Je to tu jo, pěkný. Martina vidím, tak já jsem se koukl teďko z okýnka. Jsme tady všichni. Prej z okýnka. No. Teď? No, tady je taková krásná rovinka, tady bys to klidně rozpálil, veď Dave? No to neváhej, tady je krásná rovinka, tady bych možná i těch 100 pare dal, tyjo. A dojedeme pěkně za světla. No tak tady není nikdy pořádně tma, jako na Islandu. Tady já jsem tuhle kluci koukal v televizi nějaký pořad o tom, ano. Islandu právě. A tam ukazovali, že normálně fakt v jednu, ve tři, ve dvě v noci je tam prostě světlo, kdyby byl den, jo. Ne tma, jo. A je to pěkně udělaný. Já se normálně těším, až to přidají i na base mapu jednou. Tak to si ještě počkáme, podle mě. No, ale určitě ho tam přidají jednou. To jako není... co na base mapu? No, Island až jednou přidají. Tady to je pěkný místo. Jo, to SCS, že jo. No, jenže to bude za hodně dlouho, nevím, jestli se to vůbec dočkáme. Tak podle mě, vy udělali... Kdyby předělali Anglii, tak bude ten Island tam dajou. A teď mi nefunguje ani...
Já si myslím, wow. Že než CS pokraje komplet všechno, co chce těma mapovýma DLCčkama, tak mi bude 100 let. Právě. A už vidím, jak ve 100 letech řekneš, tak jdeme na MPčko a jezdí ve 100 jo, letech jo. MPčko. No, možná řekneš jdeme a nevíš, jestli dojdeš, viď? My jsme museli bydlet už potom na tom kolečkovým křesle, my jsme jenom mačkali páčky. No, už to máme jenom 280. Je to pěkný tarik, no. Ježiš, tady je rovinka, to by se jelo, sakra, to bacha, by se auto proti, jo? Auto proti, tam. Dvě. Jo, jo. Proto mi to seklo. Austria Cargo. Rakušáci. A ještě vidím před sebou dalšího. Protisměr. Na Island. Do Reykjavíku. Už tam budem. Dále pokračuju do Grónska. A já tam prostě půjdu se podívat, no, dneska. Já ne, no, jako já určitě ne, ale přeju vám to, jen se tam... Mě to zajímá to Grónsko, jak to tam je udělaný. No, nebo bych tam mohl zajet s váma a potom na zpátek to udělat příště, jako by již z toho Grónska. Ale Dave, co jsem koukal, že hodně předělali ten z Thessaloniki, z toho Řecka, tak hodně předělali ty silnice a úplně ty hraniční přechody jsou úplně jiný. To jsou. Úplně komplet překopali. Jo, jo. Zajímavý je, teda, tady to není na promodech, myslím ještě, ale když máš třeba, používáš jako kombo, že máš tam Poland Rebuilding, jo, Dave? Ještě, to znamená ještě no. Víc polských měst než tady, ale mají tam překopaný dálnice v tom smyslu, že mají už průjezdný míta v Polsku. A? Jo, že nemusíš jako zastavovat a prolítneš to. Bacha, kluci, bude trošku výjezd a zatáčky, jo? A před náma je nějaký vozidlo pravděpodobně, nebo za náma se žene? Že Martin se zase vzdálil, tak asi to. Dejve, nahlídni tak za sebe, jestli na... Ne, on tady jo. Stojí na benzíce. Martin je za mnou 120 metrů, já jo, hodím jo, začátku. Jo. No já koukám, že se zdaluje a playable kicket nějakej. Aha. Já jsem trošku zpomalil tady do té zatáčky, jo? Jo, Martin už je za mnou 80 metrů. Dobro. Vidím 4 v tabulce, tak je to dobrý. Tak já koukám, koliko ty hráčů a 840, no, přišli. Tak já koukám na mapu a málem jsem sjel dolů z kopce, tyvo. Tohle to je krásný místo taky, tohleto. Ale ještě, že tady není ten sníh, protože bych to nechtěl jezdit se sněhem tady to. No, tady by to bylo docela jako održku, no. Tady je hezký kouknout se pěkně doleva, jako... Na tom oře. Vidíš to jo, Bobek? Zpomalil jsem si do zatáčky. No tak tady do ty musíš zpomalit, protože tuta by tě vynesla. No. Jo, já bych tady se za chvilku koupal. Oj. Vynesla. No, vynáší. Musíš pomalit. Tady je ten známý vodopád islandský a tady už se zase dá jet vede. A nemoc to padne.
A nebo 150. Jo, tady jsem tenkrát letěl normálně kilo 50. A jak jsem nečekal tu zatáčku, že tam bude, tak si jedu a jednou zatáčka, ne, tak brzdím. Ne, brzdy skřípaly všechno, ne. A nic, viď? A ono se mi to stejně jednou nepovede a opravdu někoho sestřelím a budu mít ho vystaráno. No tak daj ho bán na 3 dny, jenom na týden a hotovo. Mě by to nevadilo, já jsem schopný jezdit i v singlu, viď? Mě to singlu nevadí, takže, jo. Takže pro mě by to byla výhoda. No neříkám, že je výhoda dostat bán, to ne, ale jako... No, no jasný, no. To jsou taky škoda věci. Držte si. Já jsem taky dostal jedno ban na 3 dny. Za to, že jsem parkoval. Já ještě ne. Právě. Já jo, auto čekal... proti, auto proti. Já jsem čekal na kamaráda, to jsem dostal trávě vedle cesty a mě zdal ban. To jsou škoda tyhle ty věci, no, potom. Jako nejve, ty nemáš za celou dobu, co hraješ Truck SMP, nemáš ještě ani jeden ban? Ne. Tak to si dobrý teda. No a jak dlouho už to hraješ? Od roku 20. Tak to není tak dlouho, no. Ty roky, no. Ale já to hraju... Já tu hru mám daleko díl a máš dvakrát víc než já. Za chvilku jsme v cíli. Ty má, ten koukal, ty máš 4000 hodin, ne? Na ETS-kách. No, já mám 16 jenom. A já mám nějak 6700 něco, nebo tak nějak. No, je to zajímavý blábol, co píšeš, ale přečtu, že tobě se bojí bandát. No, možná jo. Teď sjeďte. Ale já jezdím slušně. Držte se vlevo. Jo no, protože tam máš zobě se bojí jou, bsn fát, že? Takhle to přesně píšu. Ale dobrý, já to umím přečíst. Selfus. A ty ohrady tady jsou pěkný, udělány. Jo. Ty vole, křoví. Normálně lidi křoví je tady. Občas. Jeďte rovně. Jo, ale Dave, můžu ti říct, ta jízda s tím volantem, to je úplná, úplná pohádka, ty bláho. Věřím. To tě posune na úplně jiný level, tyjo. To je dobrý volant, dobrá značka, pro ten nekvalitnější asi co je, jako značka na trhu. Určitě. Ale těžce jsem zaplakal, když jsem platil. No, rychle zapomeneš, až dáš pár jízd. Budeš tak nadšenej, že budeš nakonec říkat, jak se mi to vyplatilo. No, to asi jo, no. Já jsem taky dával za volán 10, no. Bacha, kruháč. Po druhém objezdu použijte druhý výjezd. Ale už bych se někoho po té značky volant. Pojedeme do prava. Bude velký oblouk. Pamatuju, takový hnusnej. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Tady ta zatáčka je ta. Jo, tady je takový, takový had, tady je dlouhý. Ale jsou na těch promodech zatáčky, které jsou ještě víc hnusnější než tuta. Jo, no, jasně. Třeba tady tam, to je ještě horší. A to za ní hned taky.
A Bachar, někoho dojíždíme, anebo dojíždí on, jede do pro... Ne. On nás... On tam stojí, ne? Ne, jede. Ne, teď stojí. Jo, stojí. Máš pravdu, jak jsem měli ten oblouk, jak se střídala ta vzdálenost, tak pozor, jo? Ale stojí na druhé straně, jo? To bude most, nebo co? Jo. Je to most. Občas mě dropuje FPSka, no. To je problém. Občas mi to zasekne. Reykjavická aglomerace. Jsem si dal servisu aj na to sklo, to promítání té rychlosti a dobrý to je. Jo, líbí se ti to? Jo. Tak jsme skoro v cíli, mládeži. To bychom se taky nějak do singlu, by to našel nějaký mod na to. Jo, na workshopu do singlu jsou na to. Na workshopu tam je hodně modu na to. Pěkně je to, no. A nebo přes ten, nebo přes Insanux. Teď sjeďte. No, tady mám 30 FPS, no. Dobrý. Tak jo, hoši. Tak jsme tady, tak jsme to zvládli parádně. No. Připravte se odbočit vpravo. Vpravo, jo. Rychlo to, rychlo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. A jsme hotoví. No já jsem taky úplně hotový, jsem úplně spocený z té jízdy. Teď jsem slyším u toho obrubníku, kurně. Dave mě skočí do obrazu. To se lek. Dobrý. Sorry jako. Ne. Tak sorry, no. Tak jo, vážní diváci, my jsme to šťastně dojeli. Kluci asi pojedou ještě dál, já určitě ne. Já si půjdu natáhnout. A zase to. Jo, klávesíci už 4 roky, já mu jenom napíšu, že mu děkuju. Za jízdu. Tak, děkuju i vám za jízdu. Taky děkuju. Prd vydržíš. No, tak prd vydržím, já jsem i utáhnej, my jsme to, máme plný zuby teďko v práci. Takže na to streamování to stačí. Plně v pohodě, takže příští čtvrtek taky. Marťas, díky moc. A zase za 14 dní na ETSkách, příští týden se chce, tak já v neděli vydám... Zase tentokrát na Truckers MP na ATSka, jo. Já vím, že jo. Mějte se moc hezky, rád se vás viděl, opatrujte se, užijte si dnešní večer a čau a kluci ještě jednou děkuju. Díky moc.